Tak, to je tak krásný den. Po 9 hodin nebudou mluvit, protože budou psát na mý mikrák. Já, to je fakt krásný den. Dneska je fakt pěkný. Jsem milionář, tady mám svoje auto. Krásný závodní autíčko, tady mám druhý autíčko. Jsem mám jak úplný pán, ale chybí mi rodina. No, jsem trochu starý. Za chvilku mi končí život, ale pořád je to pohoda. Tady mám svoji takovou mini loď, kterou jsem pořád neudělal, ale někdy ji udělám. Vedle sebe hnedka tam mám Subway, tady mám Grillo, to je skvělý. To je skvělý den. Tak, tady mám nějaký... No, tohle nemůžu... Tohle bych mohl zacenzurovat, prosím vás. Kdo je tu? Sakra, co to je? Kdo to je? Kdo to je? Sakra, ne! Ne! To je nějaký zloděj! Rychle! Ne! Rychle! Ne, moje no! Ne! Rychle! Já se vzdám radši! Jau! Ne! Jau! Vzdávám se! Vzdávám se! Kopnu ho! Rychle! Ne! Rychle! Musím zdrát k sobě domů. Au, jsem zraněnej. Já se jdu rychle lehnout na gauč. Au. Vezmu si rychle něco tady na nohu. Tak, dobrý, radši jedu pryč. Rychle. Sakra, naboural jsem to. Ale já mám hodně aut. Tamhle mám ještě jedno. Tak, dobrý. Co se tam stalo? To je bouračka, ne, sakra. Já teď nemůžu jet, rychle, odparkujte to. To je banka, aby ji nevykradl ten pán. To je zloděj. Nemůžu mu říkat ani pán. Tak, jedu rychle. Ne! Mně to nejede to auto už, sakra, to je nejhorší den. Nejradši bych něco vykradl. Já už nemám skoro peníze. Kolik mám na účtě? Se tady kouknu do mobilu. Počkej, teď mi volá banka. Dobrý den. Co se stalo? No, voláme vám kvůli špatné zprávě, že váš účet zkrachoval. Cože? Jako můj bankovní účet? Ano. A kolik tam mám teď peněz? Teda. $0 a korun. To si dáte srandu, kdo mi to vzal? To nevíme, ale snad se to někdy dozvíme a když tak vám dáme vědět. Naschledanou. Naschle. Sakra. Píp. Ty kráso. Tamhle je gun shop. A je tam milion aut zaparkovaných, protože hodně lidí je teď zlodějí. Vydělám si prachy. Počkej, kolik mám v kapse? 0, prázdný. A kartu nemám. To jsem nechal doma. Ten mi podle mě už zakázal taky, protože jsem nezaplatil aspoň tak 2 měsíce nájem a já musím platit každý měsíc, takže... Dobrý. Ty vodu, tady je zbraní. Chtěl bych si koupit tyhle 2 zbraně. Bude to stát? Lehni! Dobrý. Teď jsem někoho zabil. Sakra. Tam má nějaký barák, rychle musím jet.
Tady je hodně baráků teda v okolí, ale jako ty krasu, jak jezdím. Jedu rychle, pryč. Včera jsem auto a ještě zabil člověka. Tohle ke mně fakt nepatří. McDonald! Jdeme vykrádat. Zastavíme. Tamhle. Tamhle je takový ten zlej. Tak, jdeme to tu vykrádat. Počkej, tenhle je zlej, myslím. Všechny peníze mi dejte. Ano. A nestřejte. Proč je tak velký? No to je jedno. Tak. Díky. Tak, vezmu ty prachy, tak, dobrý. Tak. A jedno Big Mac menu. OK, tady ho máte. Proč mi s tím házíš? Jo, nechte mě, prosím. Dobrý. Jsem úplně plný. Dobrý. Vykrát jsem to a hned vedle je kávčko. To se mi nikdy nestalo. Ale jdeme. Tam je zákaz. Ne, dobrý. Tam někdo byl, ale někdo šel na záchod. Takže musíme potichu. Všechny peníze, dělej. Ano. Au. Dobrý, zabil jsem ho. Tak. Tady všechny prachy. A ještě ho rozstřím a jedno si nějaké jídlo vezmu, co tady vaří. To pálí. Ježiš, trochu jsem to tu rozstřílel, ale to strašně pálil. Radši jsem tady kolu. Tak, dobrý. Coca-Cola. Už mi to moc nechutná. Ještě tady, dobrý. Tak, dobrý, mal jsem na to zapomněl. A tady koukám ještě do mekače, tak to musím to vykrát, ale musím ho jít zabít. Teď. Protože jsem fakt zabiják. A doufám, že sem nepřijede policie. Tady jsou 2? Vodo. A tady to taky vím. To je výborný. A už jsem přežranej. Naschle. Ty vodo. Rychle. Musím jet rychle. Ty krása. Proč mi to nejde? Dobrý. Jsem měla špatný klíče od minulý auta, to je trochu jiný. No, vlastně ono je teď hodně lidí, boháčů, když mají ty zbraně, ale já tady všechno ovládnu. Ty krása. Ještě, že tady nebyla policie. Tak jo. Ale už mě fakt bolí celé tělo, protože mě tam ten člověk zabil. Počkejte, dobrý tu. A to auto moc nejelo. Počkejte, tady se vyčurám. O 10 let později. Zabíjení a vykrádání mi moc nepomohlo. Tak jsem tady pod mostem. Tamhle je panka, tak to ještě zkusit. Mám tady ty zbraně, kde mám už jenom 10 nábojů. Ale zkusím to jako prostě musím to dát. Za zkoušku nic nedám. Navolte mi všechny prachy, co máte. Dělejte. Tak. Teď všichni zemřete. Tady byly moje prachy, kde jsou? Řekněte mi to. Mrtvoli už mi to asi neřeknou. Bankéři hnusný. Jste mi ukradli prachy, že jo? Sakra heslo. Já vím, jaký jsem ho měl. Já jsem takovej milionář hnedka potom. Rychle a odejdu, rychle. Tak a zdrám. To bouchne, rychle.
Počkej, není tam můj barák. Rychle, policie! Zabijuje! Dělej, rychle, rozstřílí mi auto, rychle. Dělej. Nesmí vidět tu banku. Nabourali, nubové. Zemřite. Ať vám buchte auto. Ne, sakra, jedu po mně, sakra. Ne. Rychle, tady se schovám. Tak, jsem u nich v garáži. Počkat, bolá mě noha, jdu. Běžím jak Forrest Gump. Tak. Teď jdeme po tišonku. Vykračujeme! Kde jsou pohodové? To je můj barák starý. Moje helikoptéra, která tam pořád letí. Nevím, kam poletí, ale to je mi jedno. Subway jsme vykradli a teď...